Dámy a pánové, svátky jsou za námi a já jsem si z domu kromě krásné atmosféry, dárků a zahřátého srdíčka odvezl i nemoc. Ale pak jsem si uvědomil, že žádná nemoc, nic nemůže zrušit naši show. Tak jsem se schopil, stal jsem z popela a další díl je tady. A co v dalším díle uvidíte? Dnes se budeme věnovat latte art. Přesně tak, jak slyšíte. Latte art, co to vůbec je? Správně, latte mléko, art umění. Takže je to vlastně takové mléčné umění. A o to dneska půjde. Takže my začneme úplně tím nejjednodušším, což je šlehání mléka. Jenom z začátku prozradím, že když budeme dělat latte art, tak nepoužijeme kávu, protože já jsem vymyslel takový zlepšovák, ale k tomu až později. Odlejeme si nejlépe chlazené mléko, nejlépe čisté konve, nezabíjej to tak zblízka, to jsem zrovna vzal trošku špinavou konvičku. To se stane i v těch profesionálních barech, v kterých pracuji a tady občas odskočím. A šleháme. Ke šlehání se dostaneme potom, to byste nepochopili. Takový složitější proces. Tak, šleháme, musí se nám tam udělat taková spirálka, rozumíme. Tak, a až nás začne pálit konvička, nemyslím pana konvičku, ale tato konvička, odpustíme, ať nemáme trysku špinavou, někdy oblíznu, ať je úplně čistá. A teď, když máme čistou konvičku s našlehaným mlékem, vezmeme si čistý hrníček. Bingo. Třetí je správný. Tento bar je pohádkový, proto číslo 3 je prostě orientační. A důležité. Nalijeme mléko. Tak, když máme nalité mléko, můžete zabrat zblízka. Vidíme? A teď si říkáte, počkat, ale latte art se dělá do kapučína zejména. A tam se dává první káva, ovšem my to děláme jinak. Pro ty méně zdatné si vymyslel speciální šablony, které si u nás v teleshoppingu nebo na Schlager TV můžete objednat za bezkonkurenční cenu. Taky máme v plánu stránky, tam všecko uvidíte. A tyto šablony jednoduše přiložíme. A latte art je na světě, trošku se nám odlepují kraje, to je znamení, že mléko je skutečně nahřáto. No a můžeme konzumovat. Sice po kávě to nechutná, ale mléko chutná výborně a stačí to bohatě. A teď si říkáte, to je všechno? Tenhle celý díl jako má být jenom o jedné šabloně? Ne. Tuto šablonu můžeme vyhodit. A pokud máte rádi jiné vzory, já třeba preferuji oceán v bouři nebo moře v bouři. Takže nalepíme tento vzor. Pokud by vám přátelé nevěřili, že dokážete udělat i tak krásnou šablonu, jako jsem vyhodil, tak můžete použít i tuto oceánovou. No a pro ty skutečné kumštíře a pro ty skutečné latte frajery jsem už si tady předpřipravil latečka nebo kapučína, které dělám. V Německu a v pražských kavárnách letí zejména tato varianta Merkelčino takzvané. Já ho jako chudej Ostravák piju, aby nikdo nic nepoznal. Na českém slavíku se například podávalo Ortelčino. Tady ty dvě kávy by asi moc neměly být u sebe. No, co tady ještě máme? Potom, když chceme být trošku v té střední vrstvě, tak si naservírujeme babiščino. To je připravené s takovou babiškovskou péčí, jako od babišky. Jsem vtipnej dneska mi to jde. No a my v práci jsme se tady naučili pít jančurino. Tak je tady máme krásně všechny. Já se napiju jako správný zaměstnanec tady jančurína. Já jsem tam nedal mléko, nevadí. Hlavní je ten motiv a ta krása. Já vám moc děkuji, že jste nás sledovali. Děkuji kameramanovi, děkuji zvukaři, děkuji osvětlovači, celému IS. A uvidíme se při dalším dílu. Mějte se krásně. Fuj, po čem to šahám, tady to nechci.